Eta. Jestli budou se no, volat myslím, na to bylo. pohotovost, vole na oční, tak to máte u mě lidi. Já se poseru, ty vole. To štípe už teď. Ty píčo. Kurva dra, to štípe jako kráva. To není, ty vole, to není příjemný vůbec. Děkuju, Eta, neděkuju. Ale já nemůžu to oko normálně otevřít. To je nepříjemný jako kráva, aby si věděla. Já nevím, já jsem nikdy pod očima pastu neměla, tak já nevím, jaký to je. Naše to štípe, ale já to nedávám, fakt. Ty Pasta. vole. Dali mánku. To není, já nemůžu jít otevřít oči. Ty vole, to je nepříjemný jako kráva. Tak si to běž umejt, Áďo. Splnila si úkol, tak si to mazej umejt. No prdele.